Ahoj děti, strana označená Ž6 je zakončena třetím cvičením. A já si myslím, že toto cvičení zvládnete zcela samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se a porovnáme řešení. Hotovo, děkuji. Co jste udělali nejdřív? Ano, přečetli si zadání prohlížej cvičení dvě, přečti a vyber. Takže zde máme druhé cvičení, kam se podíváme, pokud si budeme chtět ověřit náš výběr. Čtu. Žaneta jde. A teďka tady máme za kým? Za Olou, za Lídou, za Kubou. Vybírám za kubou, ale přece jenom si to ověřím v článku. Je to napsané tady hned v té první větě. Kubovi dá kočku, želvu, žížalu. Obrázek mi napovídá želvu, ale stejně pro jistotu se podívám. Tak kde pak to je? Tady. Dá kubovi plišovou želvu. Tak jsme vybrali, zkontrolujeme, svítíme zeleně, takže to máme správně. No a co vy? Žádná chyba, skvělá práce. Pamatujete si, co čtete?